Já bych teda rád už přesunul naší pozornost k tomu těžišti, kvůli kterému jsme se tady sešli. Tereska řekla, že jí zajímá téma, že si myslí, že by vás mohlo zajímat taky. Téma, které je označeno takovým, řeklo by se, klasickým termínem tělo a duše. A já k tomu dodávám, že se pokusím vlastně nabídnout ten pohled na toto zvláštní spojení, na tuto zvláštní dualitu. Pohled, který mohli bychom říct, že se týká vlastně hlubinné psychologie, hlubinné analytické psychologie, což se domnívám už delší dobu, mám ten dojem, že je víceméně takový krycí název pro jakousi linii, která se táhne zřejmě odněkud od Egypta, anebo možná ještě od Babylonu. A čím dál víc jsem přesvědčen o tom, že ta linie je ještě mnohem starší, že bychom její prapočátky našli někde u neandrtálců, kteří nebyli tak tupí, jak se nám to snažili vysvětlit v 6. třídě, že žili v těch klupách a vydávali skřeky. Mně to bylo podezřelý už tenkrát. Říkal jsem si, jak to myslí, jako že žili v klupách. Klupa je přece loupeživá klupa, že jo? To má takovou nepříjemnou konotaci, to slovo klupa. Ale takhle nám to říkali a vydávali skřeky, tak jsme se potom vždycky s dětma jsme se sešli, zkoušeli jsme na sebe vydávat skřeky, jestli nám to pomůže nějak jako přiblížit tu mentalitu toho neandertálce, ale zdálo se nám, že nějak, pořád nám tam něco nesedělo. Pořád jsme měli pocit, že to úplně jaksi neladí. A postupem času jsem víc a víc přesvědčen o tom, že tady to původní, ty původní kořeny lidství vlastně nemusely právě ještě u těch neandertálců být nějak skryté, protože jejich život nebyl rozdělen, nebyl roztržen. Řekněme na tu vnější část a na tu vnitřní, jo? Na tu, která je oficiální a na tu, která je neoficiální, poněvadž prostě neandertálec oproti nám žil v ráji, ve kterém bylo vše jaksi zjevné. Dokonce se domnívám, že i to jejich propojení bylo telepatické, takže nebylo tak úplně snadné jaksi skrývat některé věci, jak se to nám zdá, že to je normální. No? Myslím, že neandertálcovi jsme to ani nevysvětlili, tady tuhle tu věc. A jsem přesvědčen o tom, že teprve se vznikem civilizace, s tím okamžikem, kdy vlastně právě se lidská společnost vlastně rozděluje a roztrhává na ty dva kusy, které můžeme možná docela dobře označit jako ten oficiální a ten neoficiální, přičemž moc dobře víme, že ten neoficiální nás zajímá vždycky mnohem víc a trochu nás mrzí, že se o něm tak málo dozvídáme, že vždycky vidíme ty politiky jenom jak si potřásají těma rukama a hrozně rádi bychom jako někdy jim viděli do toho, co si fakt myslej a pak někde do toho, co si fakt někde říkají za těma dveřma, že jo. Tak já jsem přesvědčen o tom, že ta analytická psychologie je vlastně, řekněme, jeden z těch nejmodernějších výběžků linie, která, když vznikla vlastně, když vznikly civilizace a začínaly vznikat, tak už rovnou vlastně tuto, řekněme, ryzí rovinu, nebo takovou autentickou, vlastně začaly zatlačovat právě do toho skrytu, protože už nemohli se objevovat oficiálně. Samozřejmě, když potom sledujete dějiny lidstva, tak vám může být naprosto zjevné, že tam někde na počátku ještě takhle ostře od sebe oddělené nebyly. Jo? Že ten faraon byl zároveň tím vrchním knězem a v jistém smyslu to tam ještě pořád vlastně nějak bylo spojené, ale čím je lidstvo na téhle cestě dál, tak tím důslednějším způsobem byly potlačovaný tyhle, Jung tomu říká, kompenzační směry, jo, který kompenzují tu jednostrannost té oficiality. A někde v 17. století se zdá, jako by ty kompenzační směry byly definitivně zlikvidovaný. Samozřejmě je to nesmysl, jo, který se ukazuje v těch posledních rocích, který tady žijeme, a myslím i v těch desetiletích,
že je to podobný jako vždycky mezi lidma, tyhle ty ryzí energie žijou tam pořád. Možná někde ve skrytu a potom najednou vlastně vyplavou a člověk je překvapený. A já jako terapeut tak překvapený nejsem, protože na rozdíl od politiků mám ještě pořád větší šanci, že lidi se mnou mluví aspoň o poznání upřímněji ve svém vlastním zájmu. A tudíž se dozvídám věci, které vlastně většinou právě jsou někde tak trochu jako mimo tu oficiální linii. Takže jsem chtěl říct, že to, co bych dneska se pokusil tady přiblížit, je pohled, který na tu věc vlastně je vydestilován tou tradicí. Nemyslím si, že by dneska na to někdo přišel. To určitě ne. Spíše si na to dneska znovu vzpomínáme a svoji pozornost obracíme k těm prapůvodním zdrojům. A ty říkají asi co, když to hodně shrneme, hodně to zjednodušíme. Říkají, že tělo a duše jsou vlastně odlišné entity a zdánlivě dokonce stojí proti sobě. Možná, že i vám neuniklo, že celá křesťanská tradice vlastně staví tělo a duši proti sobě. Duše je vlastně něco, o čem toho nevíme mnoho a radši to necháme někde na straně. Ponecháme to někde mezi zpovědníkem a tím, kdo se přišel vyspovídat. Tam to tak zhruba začíná a taky končí. A aspoň se tomu přisuzuje statut něčeho tajuplného, něčeho neznámého, něčeho, co má snad vztah k vyšším světům, k vyšším sférám. No tělo naproti tomu je nepřítel. Pro křesťana je tělo nepřítel, protože je plný pudů. Hrozných pudů. Takových nízkých, třeba sexuálních, nebo ještě horších, takových nějakých divných. K ďáblu nás to svádí, že jo? Teď vydává to divné věci, to dělá. Vydává to takový exkrementy a je nutný prostě to řádným způsobem potlačit. Že jo? Já mám hrozně rád vždycky takový ty představy toho, že to tělo je nutný bičovat, umrtvovat, nějakým způsobem ho prostě pokud možno likvidovat jako nepřítele. Poněvadž člověk by přirozeně inklinoval k Bohu, kdyby mu v tom tělo nebránilo. A to je velmi nepřítelská, která následovala zhruba asi 1500 let po založení Velké říše, to znamená po spojení té malé a velké říše, toho malého a velkého Egypta, takzvaný dolní a horní říše. To, když se spojilo, tak tím zase pro nás jako začíná existovat Egypt, ačkoliv to nejzajímavější z Egypta bylo předtím, to je jako vždycky. Jo, ale to teďka nechci rozebírat. Ale zhruba po založení teda toho Egypta, té velké říše, zhruba 1500 let po založení této říše byl Egypt zmítán občanskou válkou. Nejhorší válkou, která existuje, kdy vlastně příbuzný bojuje proti příbuznému. Lepší je, když bojuje třeba bílej proti černému, to se aspoň líp rozezná, že jo? Ale když to je vlastně jedna rodina proti druhý a soused proti sousedovi, to je asi opravdu to nejhorší, co si člověk dovede představit a má to obrovsky devastační účinek. A v téhletý době, kromě jiných textů, které jsou doloženy, se objevuje text s názvem, který jsem tady citoval, Rozhovor sebevraha a jeho duše. A vypadá ten rozhovor celkem jednoduše, není jako složitý. Sebevrah říká, svět, ve kterém teď žiji, se mi nelíbí. Dalo by se skoro říct, že mezi tím člověkem doby toho starého Egypta a mezi člověkem doby současný v tomto ohledu nemusí být až tak velký rozdíl. Moc nelíbí se mi to tady, říká. Bratr vraždí bratra, syn vykrádá hrobku svých rodičů, otec prodá svoji dceru do otroctví. Je to svět, který se mi nelíbí. A duše říká, je to pravda, jako máš pravdu, ten svět není moc hezký. Nějak se to možná momentálně nedaří, ale neboj se, nesoufej, vydrž, nevzdávej se,
ono se to zlepší. A sebevrak říká, no na to čekám už poměrně dlouho, furt se to nezlepšuje, a ta, která mám takový řešení, zdá se mi jako nejlepší, prostě se za sebe vraždí. A duše říká, ty, nedělej to. To vůbec není dobrý nápad. Dobře víš, že sebevrah je vlastně exkomunikován, nedostane ani hrob. V Egyptě to byl velký trest. Nemít hrob znamenalo vlastně ztratit možnost žít po smrti. To ještě ve středověku byl velmi tvrdý trest, kdy ten sebevrah nejenom to, že skončil se svým životem, ale často třeba tělo sebevraha bylo v Anglii vláčeno koněm po městě, až ně nezbylo nic. Nesměl být taky pohřbený. Bylo to vždycky braný jako velmi, velmi jako těžký hřích z tohoto pohledu. Už v tom Egyptě to tak bylo. A ta duše to říká. Říká, nedělej to, ztratíš možnost posmrtního života. Navíc ještě, nechci tě nějak strašit, ale v tom případě, kdyby jsi se zabil, tak ani já s tebou nebudu. Opustím tě a půjdu si svojí cestou. A sebevrah říká, dobře, jako, rozumím ti, máš pravdu, na tvém místě bych se choval úplně stejně, ale smrt je pro mě v tuto chvíli něco jako ráj, je to vysvobození a ani to, co říkáš, ty mě nepřesvědčí. Takhle probíhá zhruba ten rozhovor, duše přitvrzuje ve svých argumentech, sebevrah přitvrzuje ve svém rozhodnutí a celý rozhovor končí tím, že ten sebevrah říká, dobrý, už nemám cenu se dál o tom bavit, jdu prostě skončit se svým životem. A duše říká, ve chvíli, kdy sebevrah už dokončuje vlastně ten svůj akt, tak duše říká, no dobře, rozhodl ses, tvoje rozhodnutí je pevné, nepodařilo se mi ho zvrátit, tak ti chci říct na cestu jenom jednu věc, zůstávám s tebou. Neopouštím tě, protože jsem chtěla jenom tě odvrátit od toho rozhodnutí, ale nemůžu opustit toho, ke komu patřím. Nemůžu vlastně opustit sebe sama. A proto se domnívám, že je možno dneska, tohle je, jak říkám, to je, z mýho pohledu je to nejstarší zápis tohoto typu, který svědčí o tom, co se vlastně dneska už dá prokázat samozřejmě na mnoha jiných příkladech, že tělo a duše jsou vlastně nerozlučně spjaty. Je to jednota, je to propojená jednota. Není v tom nic nepřátelského, není v tom nic vzájemně zhubného. Naopak, právě naopak. Myslím si, že je třeba to konstatovat. Je třeba konstatovat, že duše je s tělem tak propojená, že právě díky tělu neustále dostává ty nejpřesnější informace o svém vlastním stavu. Jo, jako někdo tomu říká psychosomatika. Mně se líbí a jsem rád, že dneska už i psychiatři, už dokonce někteří lékaři somatičtí připouštějí, že existuje psychosomatika a dokonce podporují svoje pacienty v tom, aby se zajímali o to, jestli to astma je opravdu čistě jaksi somatickým problémem a nebo tím psychosomatickým, jo? Jestli tahle ta souvislost vlastně se víc a víc obnažuje. A já bych teda chtěl dneska, protože se domnívám, že toto jsou relativně známé věci a není třeba je připomínat ani zdůrazňovat. Zdá se mi, že tohle už dneska není takový tajemství, jakým to mohlo být ještě před 20 nebo 30 lety. Chtěl bych proto dneska pokročit trochu dál v tomhletom směru. Chtěl bych vám především doporučit jednu studii, o které se domnívám, že je opravdu to, co vím já, tak mně se jeví, že tahle věc došla nejhlouběji. Tím nevylučuju, že někteří se dostali dál, ale já o nich nevím. Já vím jenom tady o té, ta je pro mě vlastně nejhlubší. Jmenuje se Symbolismus lidského těla. Kdyby to náhodou někdo měl chuť číst, tak dopředu říkám, že to není snadná četba. Někteří moji klienti mi říkají, že si to třeba pořídili, čtou to a moc se v tom jako nevyznají, ale někdy mi řeknou, tenhle nebo onen příběh, tahleta nebo tahleta kapitola ke mně velmi silně promluvila, protože se jich to týká. A tahleta autorka téhletý knihy, ona jich napsala ještě víc, se jmenuje Annick de Souzenel, je to francouzská, pozoruhodným způsobem vitální žena. Už by dávno mohla být klidně podrné, její 95 a celkem slušně ještě tady jako funguje, běhá po té planetě, slušně jako
jaksi aktivní, plná života a furt vydává další knihy. Jedna je vlastně zajímavější než druhá. A tady ten symbolismus lidského těla je pozoruhodný právě v tom, co jsem řekl na začátku. Ona tam uvádí takovej svůj příběh, který hned v tom úvodu zaujal moji pozornost, kromě toho názvu. Poněvadž jsem takhle jednou šel v nějakém tom knihkupectví, koukám na ty knihy, vždycky čekám, která tak ke mně jako promluví, která mi tam zasvítí, a najednou koukám na tuhle knihu, Symbolismus lidského těla, koukám do toho, moc jsem tomu nerozuměl, ale bylo to v době, kdy jsem se začal zajímat trochu o kabalu, a tady najednou koukám, kabalistický symboly, tak jsem si to přinesl domů a tam je úvod, kde ona píše. Už jako malá jsem si kladla určitý otázky, na který mi nikdo nedokázal odpovědět. Řeknu jednu z těch otázek, abyste si trochu, abyste si všimli, v čem je ta otázka divná. Ta malá Anik se ptá svých rodičů, svých učitelů, těch, které zná, proč má Kristus na všech zobrazeních tak dlouhé ruce? Trochu to připomíná pohádku o té babičce, že jo? Proč má tak velký zuby a proč má tak velký oči? Ale tady prostě ona říká, že si všimla něčeho, čeho si každý dítě taky nemusí všimnout. Proč? Já jsem si toho pak taky začal všímat. Opravdu je mnoho zobrazení, kde Ježíš má ty ruce až někam pod kolena. Fakt dlouhý, opravdu dlouhý. Proč? Co to znamená? Co se tím chce říct? Nejlepší odpověď, oni neuměli malovat. Ta člověka jistě potěší. Přesně, ten neandertálec byl takový pitomec. Jo? On takhle tlouknul těma kamenama o sebe a pak najednou mu z toho vznikl ten pěstní klín a prostě přinesl domů takovou věc, takhle s ní taky tlouk a najednou zjistil, že je to ořech. Jo, takhle zhruba si to nějak představujeme, poněvadž ty lidi před námi byli úplní idioti, na všecko přišli jenom náhodou, že jo, protože takhle Newton taky na to přišel, poněvadž mu spadlo jako na hlavu, že jo. Do té doby ho vůbec nenapadlo, že by mohla být nějaká gravitace. Miluju tyhle příběhy, jo. Jsou úžasný, protože svědčí o tom, co říká jedno staré římské přísloví, každý senátor sám o sobě je jemná, ušlechtilá, velice inteligentní bytost, ale senát, to je bestie. A myslím, že o lidstvu se dá říct něco velmi podobného. Proto tak rádi věříme těmhle příběhům o tom, že Newtonovi spadlo jabko na hlavu. A vlastně podobně se ptala ta Anik de Suzner, proč má tak dlouhý ruce? Proč je tam tohleto? Proč to anatomicky neodpovídá? Jako co to vlastně znamená? A protože jí nikdo nedal uspokojivou odpověď, protože dělala sestru v nemocnici a protože viděla mnoho lidí, kteří v nemocnici trpí a lékaři jim nedovedou pomoci, dovedou jenom zmírnit jejich bolest. A vlastně na ty základní otázky, proč musím umřít, jim nedovede nikdo odpovědět. No, nikdo si to nevezme na triko a nebo řeknou, to víte, no, tak prostě takhle to je. To. My nevíme, proč. A ta Anik de Suzner začala teda studovat nejenom medicínu, ale právě to, na co jí v té škole nikdo nedal tu odpověď. A tak si řekla, a já to mám vždycky rád, protože si myslím, že tam vlastně je možný hledat tu odpověď. A tak šla k tomu koření. Podobně, jako když někdo třeba překládá Otčenáš fakt jako z toho původního jazyka, z toho aramejského, protože je mu to divný, jak to zní v té češtině. Taky jsem už jako malý kluk si říkal, neuveď nás v pokušení, jako modlím se k Bohu, o kterým mi říkají, že je suma všeho dobrá. Nic lepšího vůbec není. Tohle je nejlepší, co si vůbec dovedeš představit. A já se k tomu modlím a říkám tomuhle tomu, prosím tě, neuveď mě v pokušení. Ne, že bych šel tak daleko, ale už tenkrát mi to trochu vrtalo hlavou. Říkal jsem si, to je divný, jako, tak je tak dobrý, nebo není, nebo mu nerozumíme. A tak podobně ta Anik de Suzner začala teda studovat hebrejštinu, jo, protože ty knihy toho starého zákona byly původně psané hebrejsky, tak potom taky zjistila, že vlastně ten judaismus vlastně není jenom o nějakým ortodoxním judaismu, ale že je v něm ta kabala, to je taková ta skrytá, vlastně skrytý vědění, zvláštním způsobem propracovaný, velmi symbolický, velmi hutný. A ona vlastně v tom, k čemu dospěla,
a to v téhle knize nabízí, je úplně z mýho pohledu, někdo by řekl revoluční, ale ona právě se vrací k těm skutečným kořenům. Že ten příběh toho starého zákona, podobně jako všechny mytologické příběhy, má vlastně dvě hlavní roviny, dvě hlavní linie, ve kterých se pohybuje. A to prokazatelně sleduje děj ve hvězdném světě. Je možno mytologické příběhy dost často převádět na to, co se odehrává vlastně v nebesích, na nebesích, tedy my bychom mohli říct ne ani tak astronomicky, ale spíš astrologicky. Jo, ta astrologie by se k tomu určitě mohla vyjádřit a určitě by mohla říct, proč tento mýtus v tuto dobu je tak dominantní. A stejně tak vlastně postihuje, a to mě vlastně u téhle knihy fascinuje nejvíc, postihuje, mluvíme teď o starém zákoně, ale stejně dobře bychom mohli vzít jakýkoliv jiný kánon těchto podobných textů, mluví o příběhu lidského těla a v podstatě převádí jednotlivý příběhy ze starého zákona na příběhy lidského těla. A to je mimořádně zajímavý, protože najednou se tomu dá daleko líp rozumět. A já jsem přemýšlel o tom, jaký z těch příkladů by se dal použít vlastně pro tuhletu, pro tenhle ten večer. A napadlo mě, že bych začal tím prvním, který se mi vlastně jeví jako nejsilnější, jako nejzajímavější. A taky dává tu odpověď na ty nejpodstatnější otázky. Totiž, jaký je ten vztah mezi duší a tělem? Jaký je skutečný vztah mezi duší a tělem? A ona teda vychází z toho starého zákona, z toho původního výkladu, z toho, jak to ještě v té hebrejštině je naprosto explicitně napsáno. A tam je to asi takhle. Paněláč, určitě jste se někdy zabývali tou myšlenkou toho prvotního hříchu, že jo? Je to něco, o čem si můžeme říct, že je úplná blbost. A přesto vám můžu říct, že je úplně moderní člověk, který vůbec není katolík a který řeší nějakou svoji hlubokou otázku, řekněme existenciální krize, si říká, tak je to tak? Narodil jsem se postižený dědičným hříchem? Nebo ne? Jo, jsem tady za trest, je to káznice. Indové mají takový krásný obraz. Říkají, že když muž nežije úplně tím nejlepším možným životem, tak se v dalším životě narodí jako žena. A proto Indové mají k ženám velmi vřelej vztah. Berou je jako muže za výkonu trestu. Je to taky odpověď. Nevím, do jaký míry uspokojuje. Uspokojuje všechny lidi, ale třeba Indy evidentně uspokojuje, když tomu věří. A tak teda ta Anegre Suznel jde k tomu kořeni toho mýtu o prvotním provinění, toho mýtu o tom pádu, v tom ráji, a má k tomu dost zajímavý komentář. A já ho ještě doplním tím svým komentářem, protože mně se zdá, že dohromady to dává ještě širší smysl. Pozoruhodný je, že tam je ten Adam s tou Evou a tak nějak tam prostě vegetěj. Není tam nikde slovo o tom, že se nesmějí dotknout toho ovoce. To, co se jim říká, by se dalo přeložit asi tak, že toto ovoce je jim určeno, až k němu dozrají. Do té doby je pro ně lepší, když ho jako nechají bejt. To jim řekne Hospodin, který zmizí ze scény a na scéně se objeví had. V divadle, stejně jako ve snu, platí velice zvláštní pravidlo. Říká se mu identita postavy a poznáte ho vždycky podle toho, i v tom snu to tak je, že pokud například jedna postava má několik aspektů, tak na jevišti se ty aspekty nikdy neobjevují spolu. Tedy, pokud jeden aspekt zmizí, druhý aspekt se vynoří, tedy jedna postava zmizí ze scény a druhá se na ní vynoří. Podobný je to, jak říkám, jako ve snu, tak v dramatu, tak i v tom starém zákoně je celkem zřetelné, že Hospodin dá tuto informaci, zmizí ze scény a objevuje se had. Jelikož se tato situace několikrát opakuje, tak bychom mohli poměrně rouhačsky
se domnívat, že Hospodin a had jsou jedna a tatáž postava. V různých aspektech. Před 200 lety by tato myšlenka stačila na to, aby člověka upálili, že jo? Poněvadž prostě toto jako bože, brr. Dneska už si můžeme troufnout tento úsudek klidně na něj poukázat. A tak se domnívám, že toto je jedna postava. Takže jeden aspekt říká, hlejte se, ještě si s tím počkejte. Ještě na to máte čas. Chvilku tady ještě zrajte. Pak k tomu dozrajete a to ovoce pro vás bude fajn. Poněvadž to ovoce ukazuje to božské vědění. Pak přijde ta samá postava ve svém druhém aspektu a říká, co by byli teda, co čekáte? Skočte potom, jako. To je blbost, ne? To je jako ta hypotéka. Prostě chcete dům, můžete ho mít hned. Pak sice můžete celý život trpět, ale to nevadí, už máte střechu nad hlavou. Jo? A nebo můžete být šťastný bezdomovec. Vyberte si. No a tak oni si vybrali, vzali si to ovoce a stala se zvláštní věc, psychologicky mimořádně zajímavá. Spojili se s božským věděním, kterému ještě nedozráli, a proto vlastně byli ve velkém ohrožení. Domnívám se, že kdyby vás někdy zajímalo nějak subjektivně tohle ohrožení zažít, tak si třeba vemte LSD, anebo houbičky, anebo nějakou takovou jako jinou drogu a rychle zjistíte zvláštní rozpor, teda až potom vysí z vidění. Poněvadž znám hodně lidí, kteří jako pod vlivem těchto látek zažili něco jako identitu s božskou bytostí a návštěvu někde v nebeských sférách s tím, že když potom ta látka vyprchala, tak se vrátili zpátky na svoje úřednické křeslo. A pocítili ten rozpor. Sice si čuchli k božskému vědění, ale ještě k němu nedozráli. Jo? Proto ještě víc a bolestněji cítí ten rozpor. Adam s Evou byli v poněkud ošemetnější situaci, protože neměli žádný nástroj, žádnou kalibrační jednotku, která by jim ukázala na ten rozdíl. A tak byli přesvědčeni o tom, že disponují božským věděním a nemohli žádným způsobem zjistit, že tomu tak není. Tudíž mezi řádky se říká, ocitli se ve smrtelném nebezpečí ducha. To je pro mě mnohem pochopitelnější, než to, že se dopustili nějakého prohřešku a za který byli potrestaní. Naopak se říká, že Bůh uvažoval o tom, jak pomoci těm lidem, aby nahlédli hloubku svého omylu a tak dal člověku suknici z kůže. Skvělý termín. Suknici z kůže. Proč? Aby právě suknice z kůže permanentně ukazovala rozdíl mezi tím, co si člověk o sobě namlouvá a co skutečně je. Kde je vlastně rozdíl mezi tou jeho duší, mezi tím duchem a mezi tím tělem. Protože tělo je vlastně dokonalý zrcadlo, který pořád ukazuje vlastně na náš stav. A tak je to vždycky divný, že jo? Když jako my jsme sami o sobě tak perfektní a trpíme nějakým podivným neduhem, který není náš, samozřejmě, ale nosíme ho my ve svém těle nebo na svém těle. Těch příkladů tam ona samozřejmě uvádí obrovské množství a jeden z nich jsem chtěl tady uvést, protože se mi zdá velmi přesný. Týká se poznání, protože když se člověk baví vlastně, nebo člověk uvažuje o tom, co to je poznání, tak možná by se dalo říct, že je to nejcennější, pro co si sem přicházíme. Proč teda člověk, že ona to tam potom taky říká, že i v té Bibli se říká, a tak budeš vlastně se rodit z jednoho Edenu do druhého, dokud skutečně nedospěješ k tomu božskému vědění. Jo? Předtím jsi to vzal s kratkou, to nějak nevyšlo, a tak teďka tam musíš i s tím oslíkem, i s tím tělem. Jo? A to tělo postupně vlastně produchovňuješ, a čím bude duchovnější, tím lépe můžeš vlastně dostoupit do toho levelu, do kterého směřuješ. Konec konců všimněte si, že tady je jasná paralela mezi buddhovským učením, který říká, že jsme tady uvězněni v cyklu smrti a znovuzrození a že v něm budeme uvězněni tak dlouho,
dokud vlastně neočistíme celou karmu, že jo, tím pádem se už nemusíme rodit znovu. To samé najdete u Apačů, kteří mají úplně stejné přesvědčení, rodím se proto, abych posílil svého ducha. Umírám tedy, pokud žiju dobře, umírám silnější, než jsem se narodil, a pokud několikrát úspěšně projdu tady tímhle tím koloběhem, tak se vyrovnávám s božskou energií a inkarnovat už se nemusí. Znamená to, že tahle myšlenka je archetypová. Znamená to, že je stará jako lidstvo samo. A je úplně jedno, jestli s ní přichází ten nebo onen kánon, protože v tom se prostě shodujou. Jestliže je nějaká myšlenka archetypová, pak ji berme vážně. Jo, pak určitě znamená něco podstatného. Takže si sem jdeme pro poznání. Rodíme se proto, abychom posílili svýho ducha, abychom ho posílili o to poznání. Občas si vždycky říkám, že tyhle ty myšlenky můžou znít dost abstraktně. Poznání, jako, co to jako je, co si má pod tím člověk představovat. Za prvé bych chtěl říct, nebo spíš upozornit a připomenout na to, o čem mluví už Platón, že totiž poznání je spíše rozpomínání, že v sobě už máme určitou znalost a když tady žijeme a žijeme, řekněme, v souladu s nějakým vnitřním programem, tak se nám vlastně objevují a připomínají jakoby již známé věci a proto je poznáváme. Řekl bych, že jak to říkali vlastně v tom starém jazyce českým, to taky bylo tak, že muž poznal ženu. Ale tím se nemyslí, že ji potkal někde a že se představili. Tím se myslí, že se spolu pomilovali. Muž poznal ženu. Jo? Tím pádem vlastně poznal něco, co už znal. Stejně tak, když někoho znáte a potkáte ho na druhém konci planety, tak ho taky poznáte, poněvadž už ho znáte. Jo? Takhle to se mi líbí na tom slově poznání, že ono to připomíná, říká, ano, je to tak. Je to poznání, je to ve mně a já se na to rozpomínám. Anik de Suznel říká ve shodě s tou tradicí, tak si nemusíme říkat, že to říká Anik de Suznel, klidně si můžeme říct, že to říká ta tradice, je to úplně jedno a možná je to lepší, se to neváže na žádnou konkrétní osobu. Ta tradice říká, že orgánem, ve kterém se ukládá poznání, jsou játra. Je to zajímavé. Když o tom přemýšlíte z různých úhlů pohledu, tak si můžete říct, že ten duch, který je tím pravým objektem poznání, je na zemi zastoupen mnoha různými silami. A jedné z nich říkáme alkohol. Spirit. Nemyslím si, že lidi by byli jediní, který zajímá alkohol. Byl bych teď nerad, aby to bylo, jako by si to alkoholici vysvětlili jako nějakou rehabilitaci alkoholismu. Neboť alkohol a alkoholismus nejsou totéž. Stejně to jako víra a fanatismus. Jsou to dvě různé stránky. Ale já mám třeba na zahradě takový strom a on vždycky na podzim tam na něm dozrává jabka. A všiml jsem si, že tam lítají takhle ty ptáci. Vždycky naklovnou to jabko. A odlítnou. No. Já si říkám, to jsou parchanti prostě. No. On to jabko naklovne na několika místech. Všecky jabka, kdyby si vybral jedno nebo dvě. Ne, vůbec. Jako. Naprosto bez ohledu na majitele. Naklovne jabka prostě. Oni tam vždycky hnijou potom. A já jsem se o tom bavil s nějakýma chlapama u nás v hospodě. A trošku jsem si jako pouzdech. Říkám, to jsou teda fakt hajzlíci. Jo, prostě. A někdo mi říkal, takový starý sedlák, říkal, a víš, proč to dělají? To nejsou blbci. On to naklovne, počká, až to zkvasí, a pak si tam jde na panáka. I to zvíře, i to boží zvíře prostě tohle zajímá. I to boží zvíře prostě ví, že mu to trošku zvedne náladu. A že si trochu vzpomene na domov. To znamená na toho ducha, to znamená na ten spirit, to znamená na ten spiritus. A nemusím tady zdůrazňovat, že právě v těle je to zrovna alkohol, který má nestarosti játra. Jo, to znamená, že to taky nebude úplná náhoda, tyhle ty věci, že to spolu musí nutně nějak souviset. Ale řekněme, že nechci říct, že to je okrajový.
Jo? Myslím si, že to vůbec okrajový není. Zvlášť, jak jistě víte, že když si někdo právě náhodou splete spirita a spiritus, tak mu to jeho játra dají právě pocítit. Jo? Právě tam se to jako výborně pozná. Takže v játrech se ukládá poznání. Tradice říká, že játra jsou zvláštním způsobem propojena s očima. Nevím proč. Ptal jsem se na to mnoha lékařů, nedali mi odpověď. Oni tápou, ale v té tradici se to říká jasně. A dokonce i to český přísloví, který není jenom český, že jo, který najdete určitě jako po celé planetě, říká, že oko do duše okno, takže se říká, že v tom oku ta duše nějakým způsobem se zračí, musí se tam zračit a pravděpodobně teda tam se zračí i to, co je uloženo v játrech, tedy to poznání. Je mimořádně zajímavý, že taková zvláštní postava mytologická, která se jmenuje Prometheus, má s těma játrama nějaký problém. Nevím, jestli si to ještě na to vzpomenete. Je to taková historka prehistorická, ona tady není prehistorická, že jo? Vlastně už pochází z doby naší evropské historie, ale vypadá asi takhle. A přesně vlastně svědčí o jakémsi zvláštním vztahu mezi Bohem a člověkem. Řekové měli mimořádně odlišný postoj, řekněme k něčemu, co bychom by označili jako náboženství. Jejich náboženství říkalo asi toto. Bohové žijou na Olympu a o lidi se nestarají. Lidi jsou bohům vlastně úplně ukradení. Bohové si tam mají ty svoje, takový ty dramata, jo, takový ty různý, tam ten svádí tuhle, ten zase páme to, ta utíká, ta se mstí, jo, tenhle ten tam něco vyrábí, něco si tam kutá, ale nějak o lidi se nestarají. Lidem to časem začalo být trochu blbý, a tak se obrací tedy k těm bohům prostřednictvím toho Prometea. Ten tak jako vyruší Dia v jeho hlubokém zadumání a říká mu, hele, zlobce, jako nechcete taky trochu se věnovat i nám? Třeba bychom mohli spolu jako vytvořit docela zajímavý jako tým. No a Zeus říká, hele, v životě nás to nenapadlo. Vy jste takový celkem jako divný, poněvadž vy jste smrtelný. Jo, to vůbec jako pro nás nejste vlastně zajímavý partneři. Jo. Ten Prometheus říká, počkej, jako vyzkoušíme to, třeba se to osvědčí. Tak dobrý, tak jak bys to, co bys si navrhoval? A on říká, no tak my bychom třeba zkoušeli s váma navázat nějaké spojení, vy byste nám mohli dát takovou tu svoji moudrost, ne, a my bychom vám zase dali jako svoji oddanost, jako a konec konců to stojí za to. Tak fajn. Takže jestli byste to chtěli takhle, musíme vymyslet nějakou formu. My jako bohové navrhujeme formu oběti, ta se nám líbí nejlíp. Vy nám prostě něco obětujete, něco nám dáte a tím pádem my bychom mohli třeba něco dát i vám. Tak fajn, jak vidíte, obchod je opravdu jako hodně tradiční věc. Dobře, jenže Prometheus byl takový docela fikanej a dohodli se s Diem takhle. Oběť, bude to oběť býka, bík bude rozdělen na dvě hromady, Zeus přijde a jednu z nich si vybere a ta druhá zbyde lidem. Prometheus to udělal opravdu hodně, hodně chytře, protože maso a takový ty jako dobrý věci zabalil do takový sraštělý kůže a kosti obalil tukem. A Zeus přišel, ten tuk se mu hrozně líbil a řekl, tuhle hromadu to já beru. Skvělý. Dohoda byla uzavřená, mohlo to začít fungovat až na to, že Zeus teprve cestou domů zjistil, že nějak trošku ho ten Prometheus napálil. Možná, že bohové občas mají ten dojem, že lidi si to tak trochu jako šijou pro sebe. Dost ho to naštvalo a řekl, tak takhle ne. A vezmu lidé nejenom, že se o ně jako nebudem zajímat, my se o ně budeme zajímat a vezmeme jim oheň. Co je oheň? To je ten duch. Jo, to je vlastně ten spirit, jsme zase zpátky u toho tématu. Zase znovu to tam prostě, jakoby, a bohové říkají, ne, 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 ani tohle nebudete mít. Budete úplně opuštění, pěkně jako, pěkně v chladu a tmě. A protože Prometheus zase tu svoji věc taky myslel vážně, překračoval ty hranice, přišel až na Olymp a oheň bohům ukradl. Byl to takový zastánce toho lidského elementu.
ukradl Bohu oheň a odnesl ho lidem. S tím už se nedalo nic dělat. A Zeus vymyslel dvě věci, kterými se pomstil lidem. První věc, ta je taky zvláštně archetypální, byla ta, že totiž to jsem neřekl, možná by to bylo dobrý zdůraznit, do té doby bylo to takzvané zlaté lidstvo, dokonalé a perfektní, tedy byli v něm jenom muži. Takže Zeus nechal vytvořit ženu a šoupnul lidem ženu, jako za trest. Vidíte, že jsou křesťané jediný, který měli tenhle problém. A druhý, a to teďka vynecháme, to se netýká přímo toho našeho tématu, ale druhý způsob, ten byl velmi osobní a týkal se Prometea jako takovýho. Prometeus bude přikován ke skále na Kavkazu a tam prostě bude trčet a hnít a bude tam na věky. A nejenom to. Každý den k němu přiletí orel a ten orel vyklovne játra tomuto Prometeovi a ty játra odnese k nám. Sežere je. A tak tam Prometeus trčí přikovaný ke skále, každý den mu dorostou játra, každý den přiletí orel a sežere mu ty játra. A tak to je pořád dokola. Já se domnívám, že v každém mýtu je vždycky zakódovaná lidská zkušenost. Je tam zakódovaná do těch obrazů, do těch symbolů. A zpočátku se nám to vždycky zdá divný a nesrozumitelný. Ale mohli bychom říct společně s tím Jungem, že poznání, za kterým jde ten Prometeus, protože je dobrý připomenout, že to jméno Prometeus říká ten, který si jde za svým. On nejde s tím davem, on si jde za svým, Prometeus. Proto střetne se s těma bohama. Jo, proto těm bohům vlastně vstoupí do cesty, protože si jde za svým. To se trestá. Ten trest je izolace. Mluvil jsem s mnoha lidma, kteří mi říkají, víte, já jsem se vydal na cestu poznání, ale ono mě to izoluje. Lidi mi přestali rozumět, přestal jsem být schopný s nima něco sdílet. Snažím se jim něco říct, aby oni na mě koukají, jak z jara. Jo. Já jim vždycky říkám, nebojte se, to není tak hrozný, jak to na první pohled vypadá. Až to poznání líp zpracujete, určitě budete schopný i s těma, kteří ho nemají, o něm mluvit. Není to tak hrozná věc, ale v tuhle chvíli je to ta hrůza. Je to ten Prometeus, přikovaný k té skále, dorůstají mu ty játra, ten orgán toho poznání. Chtěl bych ještě zdůraznit, že ten orel je zase personifikace poznání. Jo, orel byl vždycky ve všech kulturách vnímaný jako ta bytost, která se vznáší vysoko a svým způsobem pojímá teda celek. A zároveň, že dneska už se to ví přesně, akorát nevíme, jak to mohli vědět ty blbci jako v té antice, že on má to dokonalý fokus, jo? Že on z těch několika kilometrů zaměří prostě tu minci na té zemi. Jak je to možné, že ty lidi v té antice a ještě starší lidé tohle věděli, když to neměli k dispozici, ty naše vědecké metody. Asi je nepotřebovali, stačila jim třeba intuice. Takže orel, jakožto personifikace poznání, přichází si pro toto poznání, a bere ho. Jak říkám, ten, kdo jde za poznáním, si často může připadat jako Prometeus, přikovaný ke skále, té izolace a toho nepochopení. A už i ten Prometeus v tom mýtu je hrozně zajímavý moment. Už on to jako začínal, nevím, jestli to vzdával, ale možná, že to je ten okamžik, ve kterém ten člověk prostě přijme tu samotu, kterou mu to jeho poznání vlastně ukládá, přestane s tím bojovat, přestane se vzpírat a stane se ještě jedna zajímavá věc, která v tom mýtu je mimořádně podle mě zajímavá. Jednak ten Zeus na to kouká a říká si, hele, není tam ten Prometeus už tak jako docela dlouho, už by jako mohl být celkem potrestaný i tomu Zeovi, i tomu Diovi samotnému, to začne připadat trochu hloupý. A navíc se objeví Cheiron, který, jak víte, je napůl člověk, napůl zvíře. Je to vlastně, on reprezentuje ten léčivý prvek, ale proč on je léčivý prvek? Protože on je sám neléčitelně zraněný. On je sám neléčitelně zraněný a vlastně nedá se s tím nic dělat, on je s tím už taky smířený, ví, že to tak je, ví, že jeho zranění se nedá vyléčit a Cheiron sám
tomu Diovi nabídne, že to za toho Prometea veme. Poněvadž si řekne, hele, jako ten můj život je o ničem, ten jeho život ještě je potenciálně jako smysluplný, tak jestli by ti to nevadilo, uděláme takový change, přikovej tam na tu skálu mě a ten Prometeus by mohl být vlastně přikován, teda jako uvolněn z těch pokovů. Myslím si, že i tady je archetypální zkušenost, právě ta, kterou se občas snažím předat těm svým klientům, když jim říkám, ano, já chápu, že teď jste osamělej, že teď jste izolovaný, že teď jste nepochopený a opuštěný a vlastně exkomunikovaný, protože to je to, čeho se lidi bojí samozřejmě nejvíc, protože v tom hlubokém dávnověku byla exkomunikace tím nejhorším trestem. Neznáme ho, nedostane oheň, nedostane přístřeší, umře někde sám bez ohně. Podobně jako ten Zeus, že jo, vlastně se zachová k tomu lidstvu. Takže v tomhletom případě se mi to jeví jako mimořádně zajímavý, když si zkusíte představit, že ten člověk, který se vydal na cestu poznání, přijme tu daň, kterou za to musí zaplatit, přijme určitý typ osamělosti, anebo spíše samoty, to se mi zdá být přesnější, anebo samostatnosti, protože je to hodně o té zodpovědnosti. A tím pádem se může stát, že ten, kdo to za něj bere, je Chiron, který je stejně nevyléčitelný, který se prostě vyléčit vlastně nedá a nemůže. A proto to je jeho pozice a je to jeho místo. A tam to patří. Jakoby se chtělo říct, že člověk prostě stejně vždycky zaostává, nebo něco v něm, stejně vždycky zaostává a je dobrý to přijmout a připustit, že jeho místo tady tímhletý síly je na té skále. Pak jsem chtěl k tomu dodat ještě jednu věc, která se mi jeví jako mimořádně zajímavá a u té Anigdy Suzněly jenom naznačená, v jiných pramenech je možný se o ní dočíst trochu víc, že totiž tohle, co jsem teď líčil samo o sobě, ještě nemluví o realizaci poznání. Mluví to spíše o tom, že nabíráme zkušenosti, nabíráme zkušenostní materiál a ten se ukládá, jak si někde, my si vždycky myslíme, že v nějaký bance, ale on se zároveň ukládá i v těch játrech. A to samo o sobě nestačí. Játra má ještě jeden orgán. A to je žlučník. Ten taky zajímavým způsobem souvisí s metabolismem. A ten metabolismus vlastně jak fyziologický, tak ten vnitřní spolu taky souvisí, že jo? Když mi říká můj klient, už 2 roky mám v žaludku cihlu, tak je jasný, že něco nemůže strávit. Je jasný, že něco prostě, jak si je pro ní těžší. A k tomuhle tomu trávení, k tomuhle tomu dokončení toho procesu, toho poznání, právě slouží žlučník. Žluč je zvláštní druh síly, která dělá asi toto. Kdybyste si to chtěli představit psychologicky, tak byste si museli říct, je to ten okamžik, myslím, že se tomu říká rozhodnutí a v dnešní době velmi často konzultuju s lidma asi tenhle ten problém. Vím přesně, co mám dělat, ale nemůžu se k tomu rozhodnout. Jak to mám udělat? Já říkám, tak normálně to udělejte prostě. To není tak jednoduché. To připadá takhle vám, protože nejste v mojí kůži, že jo. Ale já musím ten krok udělat. Já říkám, samozřejmě, že ho musíte udělat. Kdo by ho mohl udělat jiný? Já ho dělat nemůžu. Jako. Jednou jsem měl klienta, ten byl tak daleko v tomhletom směru, že jsme takhle seděli, povídali jsme si a vzhledem k tomu, že ta terapie trvala už několik let a zdálo se mi, že jsme opravdu na jako hodně mrtvým bodě, tak jsem mu řekl, hele, já si myslím, že ty musíš udělat jednu věc. Musíš udělat prostě několik reálných kroků. Aspoň několik reálných kroků. A ten člověk vstal, udělal 3 kroky a řekl, právě jsem udělal 3 kroky. A já jsem si uvědomil, že to je horší, než jsem si myslel. Horší, než to na první pohled vypadalo. No a takže řekněme, že tenhle ten akt toho rozhodnutí, té rozhodnosti, té schopnosti udělat opravdu ten reálný krok, realizovat ho, ten se vždycky pozná i podle toho, že je doprovázený tou žlučí. Ta tradice říká asi toto. Zkušenostní materiál jako takovej sám o sobě je vlastně amorfní a jako takovej nemůže vytvořit schod toho poznání, abychom mohli postoupit dál. Je nutná žluč, která ho upevní, vytvoří tu formu a vlastně umožní tomu, aby se na to dalo stoupnout. Jinak je to bláto. Bez toho rozhodnutí.
Možná, že znáte lidi, kterým se říká cholerici. To je zvláštní typ lidí, kteří ten krok dělají dřív, než mají ty zkušenosti. Jo? Skoro by se chtělo říct, že tady teďka mluvím o takový čítankový verzi, jo? Že takový ten čítankový Buddha prostě nabírá zkušenostní materiál, ten se jako nasčítá a on potom řekne, tak a teď to udělám, jo? Vytrhnu tu žluč, tato upevní a on má ten schod, třeba ten sedmej, na kterým se dobře chladí to pivo, že jo? A jde dál. Takhle to může být v čítankách, v životě to tak není téměř nikdy. A právě proto mám rád ty choleriky, který na to jdou obráceně, nemají vůbec žádný zkušenostní materiál, ale už jako rozhodným způsobem vykračujou. Jsou schopní, někdy opravdu ten hodně silný cholerik je fakt i žlutý. Jo? Občas mě napadlo, jestli ta žlutá rasa jako nemá v sobě něco cholerického, ale znám tuto barvu i u bělochů. Prostě. Ty jsou opravdu, jako ta žluč se jim tak vylejvá do toho těla, že vlastně pak oni kladou tu jednoduchou otázku. Jak to, že jsem ještě nikam nedospěl, když už jsem udělal tolik rozhodných kroků? Protože prostě tam není zase ta hmota, není tam ten materiál, takže prostě tam žádná diference nevzniká. My jsme měli takovýho profesora na gymnáziu, který byl známý cholerik. A můžu vám říct, že zpětně mě to vlastně fascinuje, protože ona tam ještě s náma do té třídy chodila jeho dcera. A ta ho znala už dopředu, až od prváku nám říkala, hele, ve druháku na fyziku přijde náš jako táta a doporučuji vám, buďte hodně v pohodě. Hlavně ho nerušte. Jeho vyruší cokoliv. A opravdu jedna z nejkurioznějších chvil nastala v okamžiku, kdy on zapisoval něco na tabuli a ta křída skřípla, on to psal a ta křída skřípla jemu v té ruce a on teda neobyčejně se rozhořil, on potom házel takhle věcma jako do nás. My jsme nejhorší byli, že se smáli. To potom jako, on se uměl dobře trefit. Ale dodneska si říkám, cholerik, který se rozhoří, protože sám skřípnul křídou na tabuli. To je podle mě ten čistý obraz. Ten čistý obraz toho cholerika. Ale i on dospěl k určitý transformaci, když se mu narodil vnuk, jak to tak někdy bejvál. A ten jeho tříletý vnuk mu zlomil dva prsty dveřma. A ta jeho dcera, protože ho znala, tak říkala, jak to vypadalo, jaká byla ta situace. Ptala se té matky, která u toho byla. No, on Jiříček jako prásnul těma dveřma a ten děda tam měl ty prsty. Podívej, no, přeražení jsou prostě oba. A co dělá děda? Děda říkal, Jiříčku, to je dobrý. To je v pořádku. Protože dcera neznala takovýhle sebeovládání u svýho dědy, tak se ho potom ptala, a dědo, nebo táto, že jo, ty jsi, jak je to možný? Jak je možný, že si takovýmhle způsobem se opanoval? A on řekl, já jsem viděl, jak ten Jiříček je vyděšený. Já jsem mu to nemohl udělat. Jo? To je přece úžasný okamžik, ve kterém i ten cholerik vlastně může přesáhnout sám sebe a trochu se dostat do jiného levelu, jo? Trochu postoupit. A tak bych chtěl vlastně říct, že když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu a zkusíte si představit, že tělo je vlastně dokonalý organismus, který permanentním způsobem zrcadlí stav duše. Tak a samozřejmě já bych z toho nevynechal ani toho ducha tak úplně, jo, protože ten tam vždycky nějak přítomen je. Tak je podle mě nesmírně zajímavý podívat se na to tak, že to opravdu je vlastně sourodý. A dokonce, když bychom šli teda ještě dál, když jsem teď se pokusil aspoň trošičku načrtnout tu představu, kterou má ta tradiční ta hermetická, alchemická, gnostická věda, která byla vždycky tak opovrhovaná, protože vlastně přinášela věci, které lidi děsily, protože byly trochu moc takový jako přímý. No, málo se tam jako tančilo okolo toho ohně. Tak chtěl jsem říct ještě jednu věc, to bych jako uzavřel tady tu část. Indové, když se s nima bavíte o reinkarnaci, protože to s tím samozřejmě už se souvisí tady s touhletou myšlenkou, tak jednak
když jsem měl příležitost o tom studovat nějaký materiály a i mluvit s lidma, který v tomhle byli jako opravdu zdatní, tak jsem jim říkal, že několik mých klientů mi přímo řeklo, že měli v nějakých regresích, jo, nebo ve snech, nebo v nějaký vizi, měli zážitek toho typu, že duše před tím zrozením si staví to tělo. Že ona si ho buduje. Že ta duše je tím organismem, tím organizujícím prvkem, který vlastně jakoby je schopný tu hmotu takovýmhle způsobem upravovat. Dokonce i alchymisti měli skvělý příklad, protože vezmu to teď z druhé strany, určitě jste xkrát slyšeli a možná sami jste se zabývali tím argumentem, co je teda průkazního na té duši. Jsou kniha magické z hlediska psychiatrie, tuším, že se jmenuje od pana Vondráčka, což byl psychiatr prvorepublikový a žil ještě v naší době, začíná větou, duše neexistuje. To říká psychiatr. A kdyby mi to řekl fyzik, tak mě to tolik nepřekvapí, ale když to říká psychiatr, duše neexistuje. Takže co je na té duši vlastně průkaznýho? Existuje? Neexistuje? Je to legitimní argument. Mně se zdá tupý. Mně se zdá divný, jak může někdo jako nevidět duši. Ale dobře, připouštím, proč by ji neviděl? Nebo proč by ji musel vidět? Tak alchymisti mají, a někdo říká, a co je teda důkaz existence duše? Alchymisti mají skvělý důkaz. Říkají, doporučujeme každému, kdo by měl snad pochybnost o tom, jak duše pracuje, aby vedle sebe exponoval dvě lidská těla. Jedno živé a druhé mrtvé. Zkuste je porovnat. Je mezi nimi rozdíl nebo není? A alchymisti říkají, duše se chová velmi zvláštním způsobem, protože když sledujete mrtvé tělo, tak mrtvé tělo, jak si v souladu s přírodními zákony, funguje tak, že těžké prvky klesají dolů a lehké prvky stoupají vzhůru, tak, jak to prostě v přírodě je. V živém těle to tak ale není. V živém těle těžké prvky stoupají vzhůru a lehké klesají dolů. Takže alchymisti už někdy před mnoha a mnoha stovkami let říkají, nebo přišli na tenhle ten argument, říkají, duše je to, co tělu pomáhá, aby v jistém smyslu vzdorovalo přírodě. Aby v jistém smyslu vzdorovalo pouhým přírodním zákonům. Ono je vlastně dynamizuje. A proto i ty Indové a vůbec tyhle ty hlubší kultury, takový introspektivnější, říkají ano, není to tak divná představa, že duše je ta síla, která staví tělo, která ho buduje, jo, která dává dohromady vlastně nějaký ty prvky a který se začnou vlastně postupně chovat trochu jinak, než by se chovali v laboratoři. A proto si právě myslím, že v laboratoři není možný to tělo, teda myslím, jako to živý tělo nějak vyrobit. Jo. Oni vždycky říkají ty vědci, že třeba to naklonování, ty ovce, že to už je ten stvořitelský akt. A myslím si, že ten, kdo opravdu má stvořitelskou sílu, tak se tomu nemusí hodně usívat. Protože když naklonujete ovci, tak prostě jste nevytvořili a nestvořili život. Vy jste ho jenom trošku blbě nakopírovali. Jo, to je tak všechno, co se stalo. Proto vlastně toto je, řekl bych, velmi zajímavý úhel pohledu, jak té duši trochu víc porozumět a myslím porozumět její moci, jo, její síle, její jaksi dopadu, její mocnosti, mohoucnosti. A poslední, co bych to vlastně uzavřel, je právě to, čemu říkají Indové inkarnace, respektive reinkarnace. Je to termín, který se v současné době hodně používá. V Evropě tak někde jako mezi válkama začal být takový frekventovaný, dneska je čím dál modernější, čím dál víc lidí ho používá a myslí si, že ví, o čem mluví. A když o tomhle budete mluvit s někým, kdo se vyzná v té východní filozofii a v té východní mystice, tak se bude usmívat. Jeden Inc to řekl velmi přesně. Řekl, vy mluvíte o reinkarnaci. Vy, který nejste ani inkarnovaný. A nasadil nám ruka do hlavy. Tak jsme si říkali, jak to myslí? Jako, nejsme inkarnovaní? Tak jsme začali se o tom jako rýpali, jsme do toho, jo? Jak jako nejsme inkarnovaní?
A on říkal, samozřejmě, že většina lidí, kteří žijou v Evropě, vůbec nejsou inkarnovaní. Tak se na sebe podívejte, jak takhle se pohybujete po tom světě. Když byste se na to podívali vidoucím zrakem, tak vidíte takový jako těla a potom takhle nad nima se vznáší takový hlavy s křídlama. To byste mohli vidět, kdybyste to viděli. Jenže my na to nejsme zvyklí, protože nám to připadá normální. My jsme v tom vyrostli, že jo. Jedna indiánka přijela z brazilského pralesa, následovala svého manžela, strávila tady, protože chtěla vidět, z kterého kmene pochází. Vydržela tady 2 dny, pak odletěla zpátky a když on přiletěl za ní, tak ona byla velmi nakvašená a řekla mu, okamžitě mi vysvětlíš, odkud kam se pohybují ty bezduché obličeje za těmi sklivy, nebo s tebou nežil. Ty bezduché obličeje za těmi sklivy. Takhle to vidí indiánka z pralesa. Nám to nepřipadá. Jo, my jsme si na to tak nějak zvykli, akorát pak, když jdete metrem, tak to možná pocítí, že máš, nejsou tam ty skla. Jo, tak najednou to je takový jako intenzivnější. A tak jsem si začal říkat, aha, tak tohle má asi na mysli ten Ind, když říká, že my nejsme inkarnovaní. A tohle má asi na mysli ta Anik de Suznel, když říká, že to je příběh duše, která se vlastně pokouší spojit s tím tělem a dokonce ona jde tak daleko, že mluví o transformaci člověka červeného k člověka zeleného, tedy člověka, který je rudý a smrtelný a hmotný a je vlastně hodně v těch pudech, hodně v těch emocích, k člověka, který je tak produchovnělej, že, a to je taky zajímavý, že ona jde až do tak daleko v té úvaze, že říká, že v některých tradicích je explicitně řečeno, že takovýto člověk se stává nesmrtelný. Je taky mimořádně zajímavý, že v mnoha tradicích, včetně taoismu, je vlastně tato představa tradiční, že člověk se tak silně inkarnuje, ta jeho duše tak silně prostoupí to tělo, že se to tělo stává nesmrtelné a konec konců křesťanství není žádnou výjimkou. Tady v tom akorát, že, jak říká můj kolega, že v Evropě se to moc lidem nevede, tak jeden člověk za 10 nebo 20 tisíc let jako má naději na úspěch. Na východě tam je ta šance trochu větší. Tam není Kristus jenom jeden. Tam Buddha může být relativně každý. Takže toto je podle mě ještě důležité připomenout, co se týče vztahu těla a duše. Že v momentě, kdy duše skutečně prostoupí tělo a tělo se skutečně otevře duši, pak můžeme hovořit o zvláštním typu vitality a zdraví a jakýmsi typu nesmrtelnosti, který už není, myslím, úplně tématem týhletý přednášky, ale myslím si, že může být docela smysluplným vyústěním. Jo? V tom smyslu, že tělo a duše jsou velmi, velmi silně spjatý entity a pak teprve pochopíme to, čemu říkají Indové a vůbec čemu se na východě říká reinkarnace. Proto říkají, že pro ně, že takový ty představy toho Dalaj Lámy a těchto jejich svatých, to jsou právě plný inkarnace. A jestliže ten člověk už jednou byl plně inkarnován, tak se může reinkarnovat. A je to on. Jo? Zatímco my takový, řekněme, něco mezi tovarišem a diletantem v tomhletom směru, tak my to máme jako takový pokus. Jo? Hodně přešlapů, častokrát je laťka dole, a děje se nám to, že sice jako tady absolvujeme tu existenci, akorát, že není inkarnovaná a proto, když se potom znovu rodíme, tak se vlastně sice rodíme a zároveň ne. No, teď mi zrovna říkala jedna klientka fantastický takový sen, takový napůl sen, napůl vizi, když jí říkali, když se znovu rodila, tak jí říkali, tak jako hele, jako, jdeš na to fakt, jako, nechceš to ještě rozmyslet, jo, mě to zajímá, tam půjdu. Tak dobře, ukázali jí právě celou tu šňůru těch inkarnací, respektive těch pokusů o tu inkarnaci a pak jí řekli, jasně, můžeš to zkusit znovu, jako v tom ti nemůže nikdo zabránit. Akorát jako ti teďka vymažeme paměť, že jo, poněváš, to by tě jenom máklo. A proto se vlastně nám děje to, že se narodíme bez, jakoby bez svých vzpomínky, jo. A někdy v průběhu života, když teda se ta inkarnace daří, ta cesta k té inkarnaci se daří, tak se ty věci z minulosti vlastně odkrývají. Jo, někdy můžete mít sen, ve kterém se vám odkryje celá nová inkarnace. A vlastně si to můžete propojit. Jo, protože už nemusíte, jak si to mít zakrytý tím závěrem toho zapomnění. A
Domnívám se teda, že i Evropan by snad mohl mít šanci na plnou inkarnaci a v klidu se potom zase narodit. A možná, že dokonce dneska tím bych jako uzavřel tady tu fantasmagorickou představu, ale často setkávám se s ní u svých klientů a proto mi připadá naprosto reálná. Jednou se mě zeptala, nebyla to jediná klientka, ptala se mě na to víc lidí, říkala mi třeba, hele, myslíš si, že je možný, že nějaký Buddha se jako narodí sem do té Evropy? A jiná se ptá, myslíš, že je možný, že nějaký Indián se narodí sem do té Evropy? A já si říkám, jako proč ne? Poněvadž stát se Buddhou v Indii není tak složitý, jako v Evropě. A dejme tomu, pokud jsem takovým jako začínajícím Buddhou v Indii, tak není špatný prověřit to tady v tom Blbákově. Jo? Poněvadž prostě tady se dá budovství silně výrazně posílit. Takže, jak říkám, můžeme se to představit i takhle, nevím, proč bychom nemohli, když z toho nevyvozujeme zrovna žádný vědecký zákony. A pokud bychom si mohli, třeba díky tady těm úvahám, představit, že duše a tělo spolu vedou permanentní dialog a že ten dialog může být vědomější a vědomější a může vést vlastně k něčemu, co bychom klidně mohli tomu říct, jenom docela obyčejná harmonie a že se člověk přestane jako přetlačovat třeba se svým partnerem a že ho přijme takový, jaký je. Myslím si, že to úplně stačí. Jako pro to propojení duše a těla. Tak to je z mojí strany, jsem se pokusil načrtnout, řekněme, určitý druh jakoby toho rozměru a té hloubky, ve který je možný o tomto tématu uvažovat a reálně se jim zabývat. A možná, že by bylo mnohem praktičtější teďka to nějak ukotvit, zaparkovat do reality nebo do společnějšího rámce nějakou diskuzí. To znamená, pokud vám na tom něco třeba... Ano, koukám, že... Jo, děkuju, to je velmi přesný a děkuju, že jako potvrzujete vlastně takovou tu představu, ale myslím, že to není čistě jenom představa.
že opravdu hodně lidí, speciálně v Evropě, myslím si, že muži k tomu mají ještě větší sklon než ženy, ale že nám tohle zase způsobuje jejich animus, že vlastně jakoby odděluje čistě do toho izolovaného prostoru jakýhosi samozacykleného myšlení a přemýšlení. A mužům se zase děje to, že oni od toho jako abstrahují. A řekl bych, že to je jedno z velkých úskalí, na který Evropan prostě naráží. Dnes a den. A je úžasný, když, jak vy říkáte, už si to třeba může uvědomit. No. A já jsem přesvědčený o tom, že ta fáze, o které vy mluvíte, když jsem měl jako pocit, že to všechno celkem je jasný, je skvělá fáze. Protože člověk se jakoby natáhne dopředu, vytvoří si ten záměr a potom mu to jeho tělo ukáže výborně. V cíli už jako vizuálně jakoby chceš a teď ještě tam vezmi oslíka. Jo, vezmi tam ještě jako celost to jisté svojí bytosti a já dokonce mám takový dojem, jak pozoruju jednak u svých klientů a takhle u těch životních příběhů, který člověk může si nějak uvědomovat, že jsou vlastně dvojí typy té temperatury, toho temperamentu. Já jsem o tom vlastně, pak jsem si uvědomil, že jsem o tom psal v tom románu o tom Ignorovi, kde ten jeden temperament je pro mě ten titánský. On je i v těch mýtech je vlastně popisován tak, že titáni jsou jaksi uvězněni v hloubi země, v tom Tartaru, tam jsou střeženi, právě protože chtěli svrhnout bohy. A bohové je prostě přemohli a takhle je uvěznili. Ale z toho Tartaru se ty titánské bytosti derou na svět a nemůžu tuhle zkušenost samozřejmě generalizovat, ale velmi často zjišťuju i úplně odlišný způsob příchodu na tenhle ten svět. Mám takový pocit, že těm titánským bytostem ten svět vším možným způsobem zabraňuje, aby sem vkročili, aby sem vstoupili, aby se sem dostali. A když potom sledujete náhody, které toho člověka sem nakonec přivedou, skrze který on se sem dostane, tak je to až neuvěřitelný. Jo. Já právě v tom Ignorovi užívám jeden příklad, který mi přímo vyprávěl jeden takový člověk. Možná si to vymyslel. A nevím, jestli si takovouhle věc můžete vymyslet. On říkal, že jeho otec byl za druhé světové války prvním únoscem letadla. Se svým bratrem, oni nejdřív bojovali ve Španělsku, až to byli Komančové, bojovali ve Španělsku, potom se ta válka přenesla vlastně do Jugoslávie a oni se rozhodli, že podpoří ty partizány tam. S tím bratrem vlezli do letadla, který tam tudy letělo, mělo ale letět jinam, nemělo tam přistávat. A z lahví Coca-Coly pod kabátem vtrhli k tomu pilotovi a donutili ho přistát v té Jugoslávii. To samo o sobě si myslím, že už je jako dost neuvěřitelný. Ale pozor, jo, ty náhody šly dál. Partizáni, ke kterým se chtěli připojit, samozřejmě okamžitě cítili, že něco není v pořádku. A tak je postavili ke zdi. Nějaký partizánský generál podepsal rozkaz k popravě, chlapíci stáli prostě u zdi, popravčí četa zamířila a jeden člen té popravčí čety řekl, moment, tyhle ty chlapy já znám ze Španělska. Já jsem s nima bojoval ve Španělsku a dám krk za to, že jsou to poctiví komunisti. A tak teda vyvázli. Ještě navíc začali bojovat po boku těch partizánů. On se tam seznámil s nějakou tamnější prostě ženou, vzal si ji za ženou, měli spolu dítě a teprve v průběhu toho, když ten kluk vyrůstal, tak popíjeli s tchánem a ukázalo se, že tchán byl ten partizánský generál, který podepsal ten rozkaz popravě. Když mi to líčil, tak jsem říkal, to není možné. Tohle není možné. I kdyby si to vymyslel, tak je to dobrý. Jo. A takovýhle věci si většinou člověk nemůže vymyslet, že to by vás nenapadlo. A pro mě tohle je takový příklad toho titánského příchodu na svět. Jakoby ten svět se bránil příchodu toho titána. A přitom v momentě, kdy on to jako překoná, ty překážky, tak jako kdyby ten svět mu šel na ruku. Protože on jde na ruku tomu světu, myslím instinktivně. A všiml jsem si, že to jsou lidé, kteří jakoby jsou hodně na zemi, jsou právě hodně stabilizovaní, hodně jakoby zemitý,
ale je pro ně nesmírně těžký jakoby pozdvihnout tu mysl vzhůru. Jo, dostat se vlastně jako do té nebeské sféry, protože hodně často ulpí na té mocenské sféře. Jo. Téměř jsem málem tady si jako upozornil ještě na jeden příklad, ale ten asi budeme mít příležitost ho mít ještě hodně dlouho na očích. Potom jsou druhý typy, pokud ho dřív nezahubí právě jako to, jak to píšu v tom Ignorovi, jako všichni titáni jsou přesvědčení o tom, že s tím tělem můžou dělat úplně cokoliv a opravdu můžou do té doby, než i to tělo jim dá najevo, že to přece jen má svoji hranici. Pak jsou ty druhý typy a těm já říkám andělský typy a to jsou ti lidé, myslím, že trochu víc, jakobychom o nich věděli víc, který se jakoby trochu váhavě snáší z těch nebeských sfér a trochu štítivě vstupují do toho těla. Jakoby to tělo pro ně bylo složitý, komplikovaný, právě moc fyziologický, jo, takový jako smradlavý, takový prostě divný, jo, takový se musí furt schovávat a nějak jako tak jako furt jako umývat a očišťovat a oplachovat a tak. A připadá jim si zhodu. Myslím si, že jsou to dva různý typy pohybu. Jo? Ten první, jakoby tím tělem se potřeboval propojit s tou duší a ten druhý, jakoby tou duší se potřeboval propojit s tím tělem. A proto si myslím, že ani tyhle typy si úplně tak dobře nerozumějí. Že jeden druhý ho vlastně nechápe. Protože to, co ten jeden umí, to neumí ten druhý. A zase naopak. Jo, proto jsou mezi nimi obrovský nedorozumění, ale jsem rád, že potvrzujete tady tohleto. A je vůbec výborný, že čím dál víc lidí si to uvědomuje a přestávají se s tím tělem prát, přestávají ho vlastně potlačovat a přestávají ho vnímat jako nepřítele, což je úžasné. Jelikož jsme tady, jak říkám, tisíce let byli vychovávaní spíš v jiném přístupu. Ano? Jak se v našem evropském prostoru co nejlépe a nejrychleji inkarnovat? To je skvělá, typicky evropská otázka. Úplně jste mi připomněl jednoho člověka, který se modlí k Bohu a říká, Bože, prosím tě, dej mi trpělivost, ale hned. Ale řekl bych, že existuje jeden takovej recept, který bych klidně naordinoval po celém světě. Nemyslím, a i když v Evropě je takovej jako možná nejobtížněji dosažitelný, ale na druhou stranu možná pochopitelný. Myslím si, že se mu říká důslednost. Důslednost. Protože my žijeme neobyčejně nedůsledný život. Je to až neuvěřitelné. Jak náš život je nedůsledný. Já si vždycky představuju, jak by vypadal jeden den člověka, který jaksi pochopil smysl důslednosti. Hodně bych o tom rád jako viděl nějaký jako dobře udělaný film, když ten člověk začal být fakt důsledný. Ten den. Kde skončí? Na hradě? V blázinci? Na hřbitově? V nebi? Jo, jako... Myslím si, že důslednost je jedna z cest, nebo jeden ze způsobů, který, pokud bychom ho začali opravdu, ne fanaticky, ale opravdu důsledně uplatňovat ve svém životě, tak jsem přesvědčen o tom, že k tomu cíli by stačil úplně jeden život a možná jeden den. Ale musela by to být opravdu důsledná cesta. Protože jakmile začnete sledovat vlastní důslednost, tak věřím tomu, že daleko rychleji se vám do cesty postaví vaše nedůslednost. Nebo naše nedůslednost. Pak celý ten prostor je postavený vlastně nedůsledně. Jo? Proto i ten hrdina křesťanské mytologie jako se chová pozoruhodně důsledně. Jo? V té své cestě. Proto je tak výlučný. A proto svým způsobem je tak obtížný ho následovat, protože jednak si lidi myslí, že následovat Ježíše znamená
nechat se přivít na kříž. Spletli si, že následovat neznamená kopírovat. Není to to též. Mně se skoro nejvíc líbí, a to je právě třeba, uvedu jako příklad té důslednosti. Jung se velmi často věnoval té myšlence, co to má, co to přesně znamená, následovat Krista. A řekl, když jsem sledoval životní dráhu tohohle muže, ptal jsem se jako psycholog, co je pro něj nejtypičtější, nejcharakterističtější. A jako psycholog jsem si uvědomil, že je to, že takový rys jeden je u něj všude přítomný a nikde nechybí. A to je autonomie. Je vždy za všech okolností plně sám sebou. Plně sám sebou. A tak Jung, Fishtron, říká, jestliže chci následovat Ježíše, budu za všech okolností vždy plně sám sebou. To je podle mě pochopení myšlenky. No, to je pochopení tady té myšlenky. A pokud je ten člověk ještě důsledný, tak si myslím, že není možný, aby se neprobudil. Není to totiž možný, jo, díky důslednosti. Ano? Počkejte, ano, to jste svěla, vy říkáte, když si někdo usmyslí, nebo jako řekne si, dneska udělám to a to a opravdu to udělá. Například se rozhodne, že udělá piknik a opravdu ho udělá. Já bych trochu rozlišil důslednost a umanutost. Jo? Myslím si, že to je trochu rozdíl. Když si člověk něco umané, tak je prostě umanutý. A možná se trochu nevšimne, že se pro piknik prostě vůbec nehodí ten den. A on si to prostě umanul a proto si ten piknik udělal a bude tam sám, bude na něj pršet a nakonec na něj prásne blesk. Jo? A je to v pořádku. Poněvadž na umanutost lepší lék není. Ale není to totéž. Není to totéž. Důslednost je něco trochu jiného. A myslím si, že důslednost nejvíc funguje v momentě, kdy jí člověk uplatňuje vůči sobě. Poněvadž jako ono to je jednodušší být důsledný k druhým lidem. Ježišmarja. Kdyby se nám to důslednilo. Umanutě. Ale nemyslím si, že tohle by fungovalo, ale domnívám se, a dokonce jsem o tom přesvědčený, že jakmile důslednost začne uplatňovat vůči sobě samému, to znamená vůči reziduálním energiím, který mě vlastně svým způsobem jako rozptylujou, jako tady prostě Milan má něco na srdci, tak prostě, když bych si ho splet se svým vnitřním prostorem, tak bych to začal uplatňovat vůči němu. Já to radši uplatním vůči sobě. To rozhodnu všechno, co jsem chtěl. Ano? Proto jsem dneska bych prosila trošičku zkrátit. Je tady strašně zlý správce, který potom zkrátí. To se nesmí říkat nahlas. No a tak to je. To je zlý správce. Nejste to vy? Tak kdybyste... No. Tak já navrhuji, pojďme otevřít poslední otázku, vy tam vzadu. Jo, to znamená, otázka je, proč žena má tu negativní konotaci v té mytologii a proč vlastně Bůh a Satan jsou odděleni. To je velmi přesná a správná otázka, protože přesně jak říkáte, čím jdeme hlouběji do historie, tím víc vidíme, že ta temná a světlá stránka
prostě jsou nerozlučně spjaty a proto se nemusí rozdělovat. Jo? Proto taky vlastně dřívější označení pro Boha nebylo God ve smyslu dobrý, ale all, nebo al, ve smyslu úplný, veškerý. Jo? A to je, já si myslím, že to je zapříčiněno určitým typem historie, kterou opakují všechny kultury v různý podobě. A je to vlastně jakoby povznášení se z toho primitivního stavu, který se začne jevit jakožto neúplně dobrý. A postupně se zbavujeme nárosu primitivismu ve prospěch něčeho klasického, co jako se očišťuje, je to čistší a čistší, je to vlastně pořád jakoby sterilnější a jednostrannější a může to dojít opravdu až do té fáze, do které jsme došli, že tedy Bůh už není all, ale je to God, good, je dobrý. Pak všechny ostatní vlastnosti už nemůže nést Bůh, ale musí je nést někdo jiný. A už nejsou jedna postava, ale jsou dvě. A protože k sobě patří, tak jsou v nesmířitelným boji. A musím ještě říct, že ta historie zároveň říká, že přesně v tom momentu, kdy člověk se svou kulturou, anebo přesněji řečeno se svou civilizací, už dosáhl klasického stádia, který je zcela očištěn, tak ten další krok, který ho čeká, je pád. A ten pád není nikam jinam, než do toho primitivismu, ze kterého se pořád očišťoval. A tak se tato historie pořád pěkně opakuje. A domnívám se, že ta negativní konotace, která tradičně už mnoho tisíc let vlastně dopadá na ženy, že je zapříčiněna tím, že ta společnost vlastně byla víc a víc patriarchizovaná, byla jaksi patriarchální a proto, že muži začali být dominantní, tak samozřejmě, jelikož každý hnedka nemusí si uvědomit, že to, co mu opravdu brání, pokud je muž v jeho životě, je jeho vlastní ženská stránka, tedy anima, tak udělá nejjednodušší věc, kterou může udělat, tuto stránku prostě vrhne na svou ženu. A jeho žena, protože umí nést svůj stín velmi dobře, tak celkem v pohodě může nést i stín toho svého muže. Vydrží to klidně 20-30 let, než odrostou děti. Zhruba do té doby. Pak už si řekne, že k tomu zase tolik už nemá a ten už je potom překvapený. Jo, ale myslím si, že to je ten důvod. Že ten důvod je právě to, že to je dominantně patriarchální společnost a protože muž projikuje svoji temnou ženskou stránku ven, tak proto musí mít i tady tu konotaci. Jsem přesvědčený o tom, že kdyby to bylo obráceně a dominoval by matriarchát, tak by to bylo úplně opačně. Jo, ta temná stránka by byla vlastně vržená na muže a dokonce historie matriarchátu učí o tom, že ono to tak dneska nevypadá a byl bych velmi nerad, bych se dotknul jako jaksi feministicky uvažujících žen, ale matriarchát, který předcházel patriarchátu, byl daleko tvrdší, protože muži se spokojili s tím, že ženy jaksi znectili, ale ženy se nezastavily ani před tím, že muže prostě likvidovali. Fyzicky, jo. Jako v matriarchátu jediný muž, který měl šanci udržet si jako jakousi takovou jaksi existenci, byl ozbrojený obránce polí, jo, který vlastně zakládal budoucí vojenskou aristokracii. To byli jediný muži, kteří si mohli udržet jakýsi statut. Ostatní mužů nezbývalo, než být otroci pole. Neměli statut ani co občana. Vůbec. Jo. Statut tam nebyl prostě. Jako žádnej lidský. Takže myslím si, že jako to svědčí o celkem jednoduché věci, že dokud vládne ten anebo onen, tak to nikdy není v pořádku. Nejjednodušší je, když se domluví. Protože jednomu chybí to a druhýmu chybí zase ono, že jo. Ale pokud se oba spojí, no tak musí dohromady vytvořit zpátky ten all. Jo, zpátky musí vytvořit ten celek. Ještě navrhnu poslední věc a končíme. Navrhuji, jestli někdo chce položit otázku, na kterou nedostane odpověď. Mně se zdá, že tyhle otázky někdy bývají nejlepší.
Tadle je úplně nejlepší. Co je pravda? Nechme ji. Nechme ji tady v prostoru. Nechme ji tady, protože každá odpověď na tuhle otázku by ji jenom devastovala. Tak moc krát děkuju a přeju všem co nejlepší inkarnaci. Mějte se krásně. Tak se mějte.